vítáme u nového videa, vlastně challenge spíš z kořicí ukáž. Je to vlastně naše první video. Já jsem Kuto, to je Vilda, to je Hans a tohle je... No prostě Tom. My teďka se pokusíme sežrat tady tuhle skořici. No, sežrat. To už neurčitě si ho vyfetnem, kdo jsme. I wanna start, man. Ano, kutík, LP. Přineste pití radši. Jedna, teď. Žer to. Počkej, mě ukázat jako ruku, že tam máš tu kořici. My jsme to natočili. Pachadí od něho dál. Tady máš. To nejde polsky, tam ti do toho ještě napije. Ale to nejde polsky. Takže vidíme, jak si tu dá. Jo, abyste věděli, to zkoušel Gogoze. S kým? S Baťou. Chceš pití? A to zkouší. Teď já! Bačaku to LP. Baťaku to ne... Hej, Zažral jsem to. nedělejte copyright, nebo nám zruší kanál. Jo, no. Kdo je další? Já. A teď to vykušte, jakože, aby to, a vyflusti to z té huby. A vyflusti to, A ukáž ruky, že vole, to to máš. No a teď si to jde do huby a vyflusti to. Vyflusti to. On to nemůže. Tak to máš, ne, Kuto, a jdeš si to do huby. A ty vole mají. A zase kouš. Ale mě to nic nedělá. Tak počkej, já udělám takovou. A já co? Ale musíš si dát do huby. malinko, No a teď 3, 2, Počkej, drž to. zase šel do pusy a vyflusti. Ale počkej, já si připravím. Dívejte, 3, mám tam taky. 2, 1, teď. Teď. A to docela dobré. Ty vole. Napít pičo. Jo. Bacha na můj big shot, vole. Jirko, chceš Pepsi? Normálně já jsem to sežral. Kapeš? Já jsem špelta. Kuto, Pepsi, otoč. No, teď to pojďte ukončit ten díl. Come on, Kuto. Ukončete to. Ty vole, jsem Běž tam, Ture. Víš, vám tak to zkusím doma, je to fakt. Takže to je konec dnešního reelu, takže neskoušejte to ještě doma, jo? Zkoušejte to mému kamarádu doma. Jo. Šus. Ahoj, more. Dar.